Eliška Petruchová se více než 25 let věnuje odborné práci s dětmi. Jako speciální pedagožka pracovala v pedagogicko-psychologické poradně, byla učitelkou v mateřské, základní i vyšší odborné škole. Více než 10 let je ředitelkou dvou zařízení rodinného typu Klokánek Fondu ohrožených dětí v Kroměříži. Spolu s týmem pracovníků pomohla změnit dětství téměř 400 odložených a opuštěných dětí, které se za mnohdy těžkých okolností ocitly v krizových životních situacích. Ve dvou Klokáncích v Kroměříži však tyto děti nalezly svůj domov, i když přechodný za to plný rodinné, láskyplné atmosféry a obětavé péče. Desítkám těchto dětí pomohla Eliška Petruchová také najít novou rodinu. Krizové poradenství a akutní pomoc v rámci terénních služeb poskytly oba kroměřížské Klokánky pod jejím vedením více než 980 rodinám s dětmi. Dlouhodobé, obětavé a pro ohrožené děti tolik přínosné práce Elišky Petruchové si nadace Naše dítě velmi váží a udělila Elišce Petruchové cenu ochránců dětí Zlaté srdce.